Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Udělej si sám. No a dneska budeme testovat samolepky na obuv. Takže já jsem na to opravdu hodně zvědavá, můžete si tady podívat už na nějaký příklady. No a tady jsou boty. Už jsou trošku použitý, takový starší. A jsou teda čerstvě vytažený z pračky, tak to vpředu to není špína. To je jenom trošku jakoby už takový odřený. No a tady mám různý teda samolepky. A já nevím teda, co s těma bílejma, jestli se sami pomalujou, že si sami tam něco nakreslíte. Ale nevím přesně teda, jak to funguje. Tady píšou, že jsou to průhodné samolepky. Aha, takže nejdřív si obkreslíte tu oblast pomocí těch průhledných. Takže to není zas až tak jednoduchý. Ale nejdřív teda nalepíte tam, kam chcete, to, kde to má být ozdobený. Pak si to takhle fixkou obkreslíte. Pak se to přenese na ty samolepky. No a potom to prostě budeme obstříhávat. Takže já jsem se rozhodla. A chci mít tyhle ty. Tyhle ty se mi prostě líbí nejvíc. Takže to přijde tady na to bílý. Já vám ukážu ještě jiný, které tady jsou. Tohleto. A tohle. No a mně se prostě nejvíc líbí tohleto, proto jsem se rozhodla. No a teď teda jdeme na ten návod. Krok jedna, krok dva. Tady ještě další kroky. Dá se to i potom sundat, takže to je dobrý. Takže tato oblast je ta, kterou chci polepit. A proto si tam nejdřív nalepím tu průhlednou samolepku. Tak, teď to strhnu. A nalepím takhle na tu botu. No a teď si to obkreslím. Takže to je číslo jedna. Se podíváme, jestli to bude pasovat i na dvojku. Jakž takž to pasuje. Tak, teď jsem se pokreslila. No a teď to teda nalepíme. A obstřihneme. Tak já stejně potřebuji ještě jednu folii. Takže strhla jsem tu folii průhlednou a tohle to nalepím na tu botu. Tak jsem docela napnutá. To vypadá dobře. Malinko tady jsou takový vlnky, to jsem je nepovedla úplně přesně. Ale tady tyhle ty takový vrázky to nevadí, to se ještě zažehlí prstem. Moc se mi to líbí. Tady jsem to trošku přestřelila. No. Teď zkusíme tu druhou botu. Takže já zkusím použít tady tu, kterou jsem obstřihla, tu folii.
No a teď se podívám, která strana bude lepší, pak to doupravím. Tak, zase strhnu, nalepím. I u toho druhého to dobře drží. Malinko se tady podařilo udělat taková bílá část, a tak já to takhle začerním. Takže takhle vypadají moje obě boty. No a musím říct, já jsem z toho fakt nadšená. Ta folie, pracuje se s ní hodně dobře. Vypadá to moc hezky, takže jsem z toho fakt nadšená. Pokud se vám to líbí, tak určitě vyzkoušejte. Jak říkám, mně se to líbí hodně. Takže dejte palec nahoru, pokud vás to zaujalo. Pokud máte nějaký dotazy, přání, napište. Pokud ještě neodebíráte, tak budeme určitě rádi, když budete odebírat. No a já se budu těšit příště. Mějte se moc hezky. Ahoj.